Tak mami, co je zas? Posadíme se. Nevzdává, bojuje do posledních sil a zasahuje pod levým křídlem. Krásná střelba. Je to gól, další úspěch naší zlaté hráčky. Přihrávka od Pečonkové. Co to je? Mami. I přes velkou únavu jsme viděli zvládnutou náročnou situaci. Skutečně nelení Dana Pečonková. Opět asistuje u tréninku. Má velké odhodlání bojovat. Má píly a pokoru Jaromíra Jágra. Vytrvalost Martiny Sáblíkové. Sílu a trpělivost Lukáše Krpálka. Obratnost a postřeh Dominika Haška. Odolnost Petry Kvitové a především všestrannost Ester Ledecké. Naše mistrně má za sebou další famózní triumf. Danuše! Fandíme pečujícím, fanděte s námi!